Pojď, já půjdu tam za Hankou, já budu drovat. Až to Normálně jenom tam, kde je balón, jo? Přesně tak. Lukine, hýbej se! Pojď. Kluci, stojíme červení najednou, co? Neumíme běhat? Hraj! Ukaž se mu. Dobře, Tome. Ale vy stojíte, on má balón a nikdo mu nejde naproti. Vy stojíte a čekáte, až vám přihraje. Hýbeme se, nebudete všichni, nebo vás střídám. Pojďte, dělejte. Hýbej se. Maxi, Kráčovi. Pojď tady, Maxi. Řekni si, pojď, hýbej se za něho. Běž před bránu. On dělá, dobře. Dobrý, zvládáš to? Pojď. Řekli, kde jsi? Já říkám, já nevím, říkám, je tam na pivu. Kurva, jsem si dám jenom konzálku a mi pročil pivo a jsem musel rychle vypít. Ježiš, to je no, to má řekneš. Chceš se napít něco? Pojď, Deňa, dobře. Já tam čekám. Já ti za chvilku dám, neboj se. Kolik to nevíš? Ani Nevím, asi jo, 3-2 je asi stav stejný, protože první půlku jsme vlastně vyhráli 3-2, že jo? víc jsme vyhráli, Kolik to, že? Víc? Mně se zdá, že 3-2 jenom. Oba dva na jedné straně, jo? Zdený. Dneska, vole, mu to nejde, furt padá, vole, šmatle na ten balón, vole. Dneska je takový sráče. Gól dál, na podruhé to mám. No, ale až na podruhé, to byl vás první, no. Ty vole, kam já to natáčím, ty vole. Vy se nehýbete, hýbem se, špičky, tam zpátky, ať se jenom teď, tam. Nech to tam. Pojď, výborně. Pojď, Tome. Vydáte si posledního hráče. Pojď, hraj. Lukine, hraj. Vystřel, Zdený. Palivou, že? Ondřej, pozor. Tomáš hodí. Mateš, chci balínci. Pojď, Mišo. A co to je všem tam ještě nejde? Hýbej se. Tome, kam letíš? Tak, pojď. Pojď, Kubi do něj. Pojď. Vystřel to Zdendo na člověku, kurňa. Asi se nevystřel. Nevadí. Na středu máš, Zdený, pomož si. Pěkně, výborně. Na pravou nohu v celku dobrý. Výborně, trička. To říze, kamarád. Dobrý, Zdený? Dobré? Zdený, dobrý? Dobrý? Tak hraj, dobrý. Proti, nenech ho tam samotného. Nahraj, tak, to je ono, potáhni si, to je ono, výborně. A druhá. Já. Škoda, Luky, škoda. Dělej se, Zdendo. Tak, to je ono, výborně. Tady máš kraj volný, tak, zpracuj si, máš čas. Dobrý, to je ono. Ty vole, já se taky nenatáčel, piča. To taky se mi stává. Čuči mi se vystřelila. To mi taky stává. V pohodě. Zdeňo, pojď. Míšo, pojď do obrany. Tome, pojď do toho. To byla Franky do prdele. Pojď, Mati. Pojď, Míšo. Já vím, si řízíte. Výborně. Pardon. Pojď, Mati. A to Franky, ty.
Říkal jsi to Tomášovi? Na oslavě? Říkal jsem mu, Že jsem trochu vytekl? ani nevím, já jsem tam měl chvilku. Hezky. Pěkně. Ty vás to zase nenatáčí. Super, David. On tam byl říkal dlouhovolnej, tak se musíte všímat. Francouz to jiný, tam povídá, to je Pojď, nevadí, škoda. Škoda, pojď. Výborně. Děláme! Maxi, pojď rychle. Ale Bude uražený, že mi do toho mluvím. Vadě, vole. To jsi měl v autě, ty vole, ten tu hubu nezavřel. Z toho doba, kdo... Pojď, nahraj. Pojď. Počkej, se mi tu voň. Dáš dobře, pojď. Tak, pojď. Dobře, Tome. Dárej. Pojď. Dobře, Luky, pojď. Pojď. Dobře, nemá. Píšo. Pojď. Franky, dopředu běž, on to dá! Dobře to zkusil. Jednou za čas, nevadí. No. Co bys chtěl? Luky, a měl to tam samotný, nebo to nahraj. Já vím, že chci dát gól, ale... Barcelona, sakra, ťuk. Franka prostě odskoky neumí, já nevím, co s ním. Ten timing má úplně náhodně. Pojď, Tome, ale. Výborně, Franti, to je ono. A pojď mu. Už není malé. Pojď, dobře. Pojď, Daví, už mu tam pomož. Máš tam úplně... Udělej se. Udělej, běž. Běž tam. Franto, dopředu! No, já! Tomáš, hnedka. No, jak Jiříkové vidění, já nevím, co tam je. Já on musí na jiný sport. Dobře, Franko, tě pochválím, když není co. Já když není co, no, super, vole. Vidě, vole, z ní nejmladší pomalu, vole. A co bys chtěl? No, Marci? Jo, vyhráváme. Já natáčím, já nemám čas, víš, miláčka, já natáčím, čas. Nebíháme, na roztažení. Já natáčím, jo. Máš klid, vole. A běž mu, tak, to je ono. A druhá. No, nahrál jsem pěkně, jo. Luky, tohle má být přidávka. Máš tam úplně volné. Luky, no, je to na ty góly. Prosím tě, jo? No, možná, jak bylo starší, to pochopil, že lepší. Pojď, Mari. Záda. Franti, běž si pro mahou, běž. A sám si, Frantičku? Franti, a ty ten tablet tak chci koupit. Ty vole, ti koupím tablet, moje auto nebyla hotová, když jsem řekl, že jak dá Franta gól, že mu koupím tablet. Dej to před bránu! Já, je škoda. Nevadí, Franti, dobrý, buď před bránou. Super. A já říkám, to moje prachy, ne, já mám svůj bokem, ne, co mám, žertu a tak. Počká, já mám gólů, tam podížádu. A dalká lepka. A to byla lepka, ne? A je. Já říkám, to nebude tak velký klidu. Zdeny, běž mu. Dobré. Včera se vystřílel. A po... Dobře, Frank. A do prázdne. Onďo, pojď! Zdeny to zněl trefit. On dělal včera 20 gólů, Ondra, víš, tak No. se vystřílel. Já jsem slyšel, no. Pojď klajně! To pak jako nejde, no.
Ale říkal Karel, že fakt hrál furt, ne, že normálně skončil, že padlo do roce. Dobře, pojď, Výborně, Františku. Hraj, furt hraj, tak. Výborně. Nevadí, zpátky, pomož si ještě, Tak. Pěkně, Franti, super. dobře, ruky, to bylo ono, výborně. Franťo, super. Nazvíka lodí, moment, No, ale my jsme včera jeli na kole 100 km a že jsme měli to jistě. Pěkně, Zdený. A výstřel, hned. Je levága, tak to štrejchneš, ty vole. Pojď, Franti, hraj furt. Co ho střídáš, kurva, byla Frantu, vole. Tam je chvilku. Tak sere vedem, právě, já mám furt, nejde o výsledek, nejde o výsledek. Je to na kameře, točně. Pojď, pojď. Ale rozumím, že je plácan. Sám? Dobře, Zeňa. Já jsem to ani nenatáčel. To pěkný, je tam vím moc hezky. Ale já jsem to ani nenatáčel. Nedá to. Já jsem říkal Martinovi, že první poločas taky věci, že jsem trošku občas zapomněl. Tak nakrátko, na zem balón, na zem. Však Ondru tam ne... Proč tam dáš? Vole, jsem včera hrál 20 zápasů, to Ondru necháš. Mu nejde o výsledek. Tak dělá. Pěkně, David. A když jste ještě nahrál, by to bylo úplně vyšparkované. Proč tam dáš to, Ondru? Nech to Ondru odpočinout trošku, ne? Prdele. On za včera 20 zápasů a... Jde kolik gólů, tak je... Nahraj, to je ono, výborně. Podívej se. Tak, to je ono, oši. Jako, když se na tom... No, to je ta kamera. Pravačka, super. Zdendo, super pravačka. Pojď, Tome, tady Tomáš, pojď, tady Tomáš. A výstřel. Ježiškote. Dobrá, nevadí. Nemusel být ten podílko. Zdený, nártem. Franta jde hrát. Nártem. Zdený, hrajou. Hraj. Pojď. Teď vedeme kolik gólů. Ty vole, se to znekotal. Pičo. No, dobrý, jo. Moje první máš, druhý, takže... Tak, teď. Ondro, to řeknu Dominikovi ten celé. Si dopředu. Jak ti udělá Pojď, Tome, dobře. Dobrý, pojď ještě. Pěkně, Zdený. Super. A běž. Pojď, Žlutá. Běž, Zdený, běž. Pojď. Pojď, Duša. Rozběhni se mu, Zdeňo. Vidíte, on úplně vidíte. Zdendo, škoda, no. Pojď, dobře. Dobrý, nevadí. Ondě má rád. Pojď, hraj. Podívej se. Lek si proti němu. No, vidíte, on vidíte. Přebránu, běž tam, Muky, on ti to tam dá. Škoda. Zdený, pěkně, ale to je ono. Pěkně to bylo. Franti, dopředu běž. Dopředu, Franto. Nevás, Zdený, ten balón musí být trošku pod kontrolou. Ty to bereš hned první všechno. Žlutá. Dopředu. Dušane. Jež, Zdený, to musíš trefit, do klidu to hodit. Super, Franti. Michale, pojď. Skoro už tam byl, že?
Vystřel ten do. Fauli! No byl však, jo. Luky, nech Frantu. Luky, nech Frantu. Nech Frantu. Franta, ať si kopne. Ať to kopne Franta tu pecku. Franta, ať si kopne, ne. Luky, počkej. Necháš Frantu. Dám se ti, necháš ho nebo ne? Františku, soustřed se. Jo! Nevadí, Františku, pěkné. Ale Luky, hvězda navrh za to rozhodnutí, jo? Ty vole, Aurora dobrá, kamaráde. Točil z toho. Točil z toho. Točil z toho. Jo, vítám. To byla krásná bomba na Lukýsce, ty vole. Škoda, že to že nedá. Výborně, Zdeny, to je ono. No! Pěkná akce, Oši, to je ono. Nevadí, nevadí. Strvá, Oši, pomožte si. Nech sám Luky. Pojď. Pomož si dozadu. Výborně, Zdeny. Pěkné to bylo. Pauli. Hlava. Franti, dopředu běž, běž. Nevadí, on to myslel. Pojď, David, pojď. Frante. Podívej se. Výborně, to je ono, Oši. Ten dělá jako dobrý. On se neví, gola. Táto, máš tam gola. Ty vole, dobrá pecka. Mám lasku, vole. Když to pochopil, to on roztáhne. Míšo, co děláš s těma rukama? Michale. Ta hraje, jo? Dobře. Pojď. Franti, běž dopředu, běž před tu bránu. Dobrý, a stoj. Proti balonu. On tam hodí, Luky. Luky, Franta. Hoď to tam. Škoda, no. Nemá, dobrý. Pojď tady, pičku, bílej. Dobře, pojď Tome. Před bránu, Franti, běž. Výborně. Běž před bránu, Franti, běž. Franti, teď. Ještě, hraj, furt hraj. Zvládneš. Výborně, Franta, pojď ještě. Vem si ho zpátky. Franti, běž tamhle za tátou, utíkej. Za tátou. Přidáš, jo? To už jsme nestihli, pojďte. Já říká minuta a půl. Pojďte si podat ruce. Franťo, super. Ondra nechtěla Haničku, chtěla mluvili. Budou pecky, že? Ano, nejprve se máme pozdravit, ne? Co? Tady dole, pojďte za sebe. Tady mají, ale co prvná pozdravíte. Pozdraví.
A další? Ty dobrý. A on ten nedá jako... Víš to teď? Jo, to začnu. To ne, na YouTube, ale se slyší celý svět. Kdo chce chytat? Mám ty kam přinést, nebo? Niko, kdo nechce chytat? Kde je ten Martin? Kdo nechce? Tak po jednom se budeme střídat, jo? Víš to. Miku, za mě všichni, daj takhle z boku, dělej. Ani, Tady to mám dát asi jo, že? Tak. Aňo, To nebudu proč, nebo s tama? Možná i s tadyma, ne? Jo, to bude ono. Si nemusíš moc hýbat, trošku. Ani kopec. Víš, že jsme si to říkali? Jo, víš, že jsme si říkali, že máme kopat do boha. Tak si to připrav, je to z místa a můžeš. Super, Ani, výborně. Pěkně. Běž chytat někdo. Onďo, běž chytat. Nepotřebuješ rukavice na kanál. Onďo bude hodně poslední. Ondě, normálně to zpracuj prsama. Ale Kubíček s Františkem budou na to malinké, jo? Super, Ondí. Teďka bude kdo? Amatér? Jo, můžete jít do toho. Jo, s tím budeš chytat. Budete se stejně točit. Na ty malinké budete být 2 jak 10. Ty a ty, jo? Pěkně. Víc tyčí, no? Co by to, co? Pojďme. Franka večera, Jedno, naběž tam. Ale to byla dobrá pecka, ale škoda, že to vole... Kdyby to šlo od tyčky do brány, že? Pěkně, Zdený. Pěkně Zdený. Ty máš 2krát brát. Máš to dobře, předsedo. Nevá. Vysoko. Hlavně, že vám říkám, kluci, dávajte po zemi. Víš? Počkej, ale ten umí kopat, Kubí. Nevadí, chytej. Špičky, máš ale špičky. Výborně, Kubíček. Pěkně. Super. Do kabína můžeš se přemlít. Nevadí, Franky. Budeš? Jsi tady na řadě, ne? Kdo ještě nekopal? Tak si musíš dát. Kubíček nekopal, až ho chytal. Ano, Kubík chytal správně. Pojď bránu, ne panoušky, jo? Na špičky, připrav, na špičky, tak. Trochu jdu od sebe, ať si můžu odrazit. Tak, výborně, super. Tak kdo kope? Kubíček kope, ne? Musíš ještě kopat jednou Kuba. Pojď, Kubi. Výborně, Kubi. Škoda, super, ale. Jdeš po druhé chytat, pojď. No, nejsem paní Mušta. Kluci, a kde máte stát? Máte stát tady takhle z boku, abyste nezavazali, ne? Tak to bude ještě další. Někdo? Lukáš, a chytat bude, kdo ještě nechytal? Deňa. Počkej, Lexi, ne, ty, Lukáš střílí. Deňa, to budeš dobrá. Hej, Frajer, za mě, poskládat, hej! Právě, aby bylo vidět do kopu. Dobře, nevadí, levačku jsou slušnou, dobře, ale. Super, dáme se zkusit. teď budeš kopat. Obě jenom. Lexi, teď budeš kopat. Ale přímo, můžeš to pokouknout. To je penálta, to musíš kopat přímo, jo? Kolik ještě máte? 4, jo? Ty ještě s golmanem. Zdený, ty jsi kopal? Co? Zakopni. Tak, super. Ty běž kopnout, Zdený. Ještě chytat. Lukáš, potom jde František, jo? Do řady. Levačka dobrý, ne? A bojíš se s ní střílet. Dobře, budeš kopat levačkou. No, tak to se vyjde. Dobrý, nevadí, super. Do podruhé, no běž, chytat, běž. Tak, dobrý, Ještě musíš kopat, ale levačkou, pojď. Ještě rozstřílovky. Tak střílej druhou, pojď.
konc, tak to bude vysoko, no. Dobře, teďka jde Frantík a pak budeš chytat ty, jo? Ty budeš potom pravačkou. Na špičky, pojď. Nevadí. Tak, pravačka. Kubiček půjde do branky. Já jsem si nakonec běžel skopal do kabin. Ale dobře, to se napraví ještě, to se zbrojuje. Kubiček do branky. A ještě půjde golman. Mimochodem, ty už kopal dvakrát. Tak jo, ty budeš kopat dvakrát. Umíš novačkou? Pan trenér může chytat na branku. Neumíš, já to vím. Pojď, Haničko, pravačkou, já zkus to ještě jednou to dám, jo? Pořádně švih, Hani, pořádně švih. Pojď, zkus to. Ještě ty penalty si chceš, ale Nevadí. párkrát se mně stalo, vole, že normálně čučím, jak oni hrajou a kamera tam, vole. Tak nevím, jo, tak sorry, ale...